přijde vyúčtování. Nejvíc ho rozčiluje zimomřivá hospodářka Květuška. Bude potřeba nějakého radikálního řešení. A to se nabízí jenom jedno. Musí svolat zastupitele. A to co nejdříve. No, tak to teda vyhlásíme. Co tam pustíme? Třeba tady toto. Obecního úřadu. Z naléhavých důvodů svolávám mimořádné zasedání obecního zastupitelstva. A to i hned. Účast povinná. Konec hlášení. Kam se tak hneš? No já, zatopit do zasedačky, nebo tam všichni pomrznem. A to zas ne. A proč ne? To by se ti líbilo, zřívat se za obecní peníze. No, líbilo. To musíme všichni vydržet. Aspoň to bude rychlejší, nikdo nezačne s žádnýma kravinama a každý se ohřeje až doma. A za svoje. Zastupitelé se pomalu scházejí. Každý se otřepe chladem. Ahoj Květuško, ahoj starosto. Proč nás svoláváš v takové zimě? Já letím od traktora, mám prácu a nestihl jsem se ani převlíct. Co zas chce svolávat nás takové zimě, takový schůze furt nějaký. Starosta vidí, že jsou všichni a zachmuřeně zahájí zasedání. Tak jsem rád, že jsme se sešli všichni. Jediným bodem dnešního zasedání je to, čím tady budeme v zimě topit, protože s plynem to dopadne kdo ví jak. Jejde, starosto, snad mi aspoň koupíš do kanceláře ten přímotop. Blázníš? Nic nebude při dnešních cenách za elektriku. Po Vánocích ses vlastně chlubila, že jsi dostala kožuch, tak si můžeš klidně sedět v něm. No, abyste o mě nikdo z vás neřekli, že jsi troška šla na koma. Tak tady máte každý pár teplých ponožek. Bez tak jich tu mám ještě kolik 10 párů, co mě plete hospodářka každý rok na Vánoce. No, a tady je ještě ušanka. Zůstala tu ještě po osvoboditelích, tak to je si váš, a ne aby ji zničila. Při těch napjatých vztazích s Ruskem by se mohlo stát, že by ho někdo z dědiců chtěl zpátky. Neboj se, starosto, Ušanka je mi malá a ten kožuch značky Coco Flanel jsem si dneska už i vzala. Dívej, tamhle ho mám pověšený. No, starosto, ty jsi přece vždycky nějak poradil. Přece tu fiskuzi kurník šopa nebudeme mrznout. Jo, budeme. A jestli budete vykecávat dlouho a zatmíme tu, tak budete si nejen v teplých ponožkách, ale i s čelovkou na hlavě. Protože svítit se tu kvůli schůzování zbytečně nebude. No a nešlo by, starosto. Zase dotáhnu nějaké dotace. Třeba na tu fotovoltaiku. Vzpomeň si na Rorixa, stačil zajet do Bruselu a byl ho problém. Komože mám ještě demižónkem. Jo, zajet do Bruselu s demižónem, to bylo oproti tomuto prvňáčka. To bylo ale v loni. Letos je situace úplně jiná. To víte, že jsem už zkoušel zavolat na jisté kontakty, ale v telefonu slyším jenom. Musíš počkat, sedím v kuchyni. Jenomže jsem špatně rozuměl. Seděl už ve Ruzini. Tak mi bylo jasné, že se nedočkám ničeho. A jestli je to ta tanková, co jsme vezli do Bruselu, tak bysme ho měli honem rychle vypít, ať zničíme důkazy. To víte, dnešní laboratorské metody, někdo to porovná a může nám být celá energia fuk. Sedíme na té Ruzini všeci.
Lukáši, jak teď z toho ven? Je tu jediné řešení a nevždy na mě. Půjdeme společně do lesa v rámci výkonu zastupitelského mandátu. Nachystat dřevo na zimu a ti na úřadě čím topit. Já? Snad ne? Starosto, já jsem si nekladěla včera nový nechty. Já nemůžu jít na dřevo. Tomáš blbý, řekl jsem všeci, tak kudo všeci. Vezmi nějaký pivo a něco na svačinu. Vy ostatní vlastní dvoukoláky sebou a jeden. Leda, že by tady... No, já bych ten traktor vzal, ale víte, ta nafta taky není zadarmo. A stejně stačí, když vezme motorovou pilu. Končím zasedání. Pepovi se to přes noc rozleželo v hlavě. Vžít se do lesa s dvoukolákem, no není přece blbec. A navíc se domluvil s hospodářkou Květuškou, že mu podepíše papír na dar pro obec. A on si to odepíše z daní. Dobrý jítro. Zase pozdě, jako v loni. A vůbec, co to máš na sobě, byť modní přehlídka až za hodinu. A ty jsi to myslel vážně. Já jsem si myslela, že vám vezmu jen řízky s chlebem a bednu piva a je to. Prosím tě, tady máš vestu a nezdržuj, ať jedem. Franta má jít nahon. Jseš hodnej, Pepo, že jsi nakonec vzal ten traktor. A neboj, obec ti to nezapomene. Veřejně ti napíšeme poděkování do zpravodaje. Tak šup šup, dáme se do toho a půl je hotovo. Práce ale trošku vázne. Zastupitelé si dýchají na ruce, jak je jim zima. Hospodářka nosí dřeve ve dvou prstech, aby si nepolámala nechty, a pobíhá zleva doprava. Nechce se moc ani Frantovi a Pepovi, až Franta zamručí něco v tom smyslu. Musím si odskočit a zajdu kousek dál do lesa, a neporuší naši kolegyni. A jak tak jde, Franta lesem uvidí pěknou lesní chatku. Z komína se kouří a je cítit vůně kávy. Dobře ví, že na něj ostatní čekají, ale říká si. Jen dva prčíčky zastrčím, jen co se trošku ohřeju, hned zase půjdu. Jen co pootevřel dveře, vtáhlo jej dovnitř několik párů rukou. Jde totiž o podnikovou chatu firmy Energie Radost šetří nám vaše peníze. A právě zde probíhá školení pracovníků, jak správně nabídnout ten nový tarif. Vezmou Frantu mezi sebe a hned si na něm zkouší, co jim bylo při školení nalito do hlavy. Mezitím už se Pepa rozhlíží, kde ten Franta asi je. Tohle pěkná svině, opěží se někam do lesa a ulejvá se. Starostovi nic říkat nebudu a jdu ho najít. Pepa se odplíží za křoví. Kde jde hledat Frantu. Samozřejmě dojde taky k chatě. Má stejné špatné myšlenky, pochybnosti, ale nedá mu to. Jen dva prstičky tam strčím, jen co se trošku ohřeju, tak hned zase půjdu. A už je i Pepa v noci v moci dílenu. A jste moc chápaví diváci. Nakonec tam skončí i hospodářka Květuška. Jen dva prstičky tam strčím, jen co se trochu ohřeju, hned zase půjdu. Z
Starosta zůstane u skoro naložené vlečky sám. Zastupitelé i hospodářka sedí pěkně v teple lesní chaty a poslouchají líbivé řeči čerstvě proškolených dílerů. Ti slibují samé výhody, pokud podepíší novou smlouvu. A vše je doplněno mnoha výhodnými bonusy zdarma. Hospodářka Květuška dostane každé čtvrtletí poukaz na nové nechty zdarma. Zastupitel Pepa, majitel traktoru, bude moci čerpat naftu jedenkrát měsíčně zdarma, pokud se upíše doživotně. Zastupitel Franta, jelikož je vášnivý lovec, bude mít střelivo s 50% slevou. No, bonusy jsou to velmi pestré a velkorysé. Najednou starosta zvedne hlavu. Rozhlédne se a nevěří vlastním očím, že tu zůstal sám. Odloží sekiru a vyrazí do lesa hledat své zastupitele. Za chvíli taky dojde k lesní chatce. Obejde ji celou dokola a nad okny čte nápis. Lesní chata u jeskyně K. Podle hlasu pozná, že ti, které hledá, jsou uvnitř. Rozrazí dveře. Jejda, starosta je tady. Co tady dělá? Ukaž, co tam máš? 50% sleva na střelivo. A já se pak divím, že v lesi není ani vypalíkaná veverka. Všecko utíká ke Krakonošovi. Nic nebude. Ty ukaž, co máš? Jo, tak nechtíčky, bys chtěla. Taky nic nebude, bez té parády nemůžeš být. No a ty co? Dej to sem, nic nepodepisuj. Nafta, jedenkrát měsíčně zadarmo a neomezené množství. A to bys jezdil kuňatem zetorem po té dění aj ve svátek, aj v neděli. Furt brnčet jenom ten traktorem a tu naftu pálit. Zasáhl v poslední chvíli. Když všichni seděli u stolu, mnohostránkové smlouvy popsané drobným písmem s dodatky pod čarou s perem v ruce. Dílery sjede takovým pohledem, že ani nepípnou. A tu svoji radu jedním pohybem ruky vykáže z chatky ven. Pane, ti jsou nešťastní. Už se těšili, jak budou doma pochváleni. Těšili se také na čerpání všech výhod a bonusů. A ejhle, všechno je pryč. Tak tohle jsem si teda o vás nemyslel. To, že jste mě samotného nechali klást vlečku dřeva, to bych ještě pochopil. Ale to, že naletíte takovým podvodníkům, to teda ne. Vy, které jsem mnohokrát poučil o nekalých praktikách těchto prodejců, vy, kteří jste se mnou podporovali zákaz podomního prodeje v obci, to je pro mne velké zklamání. Tak už se na nás nezlob, starosto. To ty sliby nás lákaly. Za to, že jsi nás zachránil, dostaneš ten největší řízek, co mám tamhle v koši. Sliby, ty jsou jak holuby na střeše. Tak víš co, starosto? Myslím si, že jedna fůra dřeva je jistota, že máme na jednu zimu vystarané. A myslím si, že pojedeme ještě jednou. A tu lesní chatku oběrem obloukem. Vzal jsem demižon, to je té bruselské stromice. Tak myslím, že se ohřev i bez chatku. Co ty na to, starosto? No to je moc dobrý nápad. Tak dáme každý poštampeli a pojedeme.
se omlouvám za malinké zdržení v programu. Technika, ze síly. Tak si přesedněte tam. Tam je lepší slyšet. Takže, dobrý podvečer, já vás tady všechny vítám za samozřejmě svoji osobu a za všechny pořadatele. Děkuju, že jste přišli. No a já se tady nebudu dlouho vykecávat, já totiž stejně nemám nic připraveného, takže o to delší bude. Asi jste pochopili, že se sem zase nacpal hejkal po loňské odmlce, kdy jsme se rozprchli za svojí solovou kariérou různě po světě a tak. Takže teďka jsme se dali dohromady velice rychle, hodně nás ukecávali, aby jsme zase zaspívali, tak jsme teda včera u piva řekli, že jo, tak jsme narychlo spíchli nějaké písničky. Takže vám tady teďka dvě předneseme a letos teda já už bych vyzval své kolegy, aby se připravili a přemístili sem ke mně. Teďka nevím, kde jsou tak rozprstnutí, takže letos budeme zpívat ve složení já, samozvaný vedoucí Lukáš Dvořák. Tady vidím Dušana Nadýmáčka. Někde tam by měl být i Lukáš Outěřický, kde je? Kde je Lukáš? Aha. Jo. Kde jste byli, co? Kluci. Ajvan? Ajvan. Ajvan. Výborně. Tak a někde ještě asi přisviští Pavel Paštěka. Toho nevidím, kde je. To tady je. Já už jsem ty hledal za zubusok nebo někde. Ale od bufetu určitě k nám zamíří Martin Brázdil. Tak pánové, pojďme tak nějak, musíme prý asi tady tak nějak. Tak. Radši prý blíž, ať bude nás slyšet. Raz, dva, tři. Tak. Jak jsem říkal, narychlo jsme tady spíchli takovou jednu píseň, takže se do toho pustíme asi žádné další proslovy. Takže vnitřte si. Jedu takhle do Paříž, srpnu na ten slavný sraz, nemůžu to prošvihnout, hejkala chci slyšet zas. Program je prý tradiční, až na ženský tánec, auto proto nešetřím, jedu jako kránec. Hejkal z Paříž, komu to vždy zpívá, hejkal z Paříž, každý ho to vzývá, hejkal z Paříž, vždy jen víří. Hejkal z Bářic, slavu z Bářic šíří, na hejkala z Bářic. Těším se, jak děcko, jednou ho zaslíše, za to slavu všecko. Projížděl jsem Dědinou, těšil jsem se velice, vítala mě starostka, řekla u Slivovice, jestli hejkal zaspívá, to tu nikdo neví. Máme díru v programu, snad se zase zjeví. Hejkal z Paříž, bez něj se to nedá. Hejkal z Paříž, kulturu tu zvedá. Hejkal z Paříž, snad se mnou míří. Hejkal z Paříž, zábavu rozvíří. Pro hejkala z Paříž, vypsal jsem odměnu. 300 tisíc peněz, nehledě na měnu. Nervy jako drápy, krojovaní zahráli, zvíhnil jsem kabáty, děcka hrála divadlo, dral jsem si tři píva, byl jsem jako na trní, hejkal už tu zpívá. Hejkal z Bářic, ze světa se vrátil, hejkal z Bářic, zas to tu rozpálil, hejkal z Bářic, přišel až za šer.
míře večera, nahej kalas Mářic, těšil jsem se na Děcko, za tu jednu píseň, nechám tady snad všecko. Nahej kalas Mářic, těšil jsem se na Děcko, za tu jednu píseň, nechám tady snad všecko. A samozřejmě teda nemůžeme odejít bez nějakého menšího přídavku. Ten přijde za chvilku, já nevím, jestli je tady starostka. Jo, vydává guláš, tak doufám, že zaznamenala tu částku, 300 tisíc peněz. A domluvíme se na korunách, protože normálně zpíváme samozřejmě za dolary, jo, ale to už by se tady na, jako příští 10 let neopravila ani metr chodníku, takže zůstaneme u těch korun. Když už jsme teda u těch peněz a tak dále, ono to tady zaznělo už i v tom divadle, které tady zahrály děti, takové ty energie a takhle to všechno, jak je všechno špatně a tady toto. My jsme původně teda napsali ještě jednu píseň, ale pak jsme si říkali, že už by toho bylo na jeden večer moc, nebo na jedno odpoledne. Takže vám zaspíváme píseň s originálním textem, je to píseň pohádková. Znáte to, jak vždycky si ten král vyjde prohlídnout převlečení svoji vlast nebo svůj říš. Takže necháme to teda v původním znění bez titulku. Dobrá, takže máme připravení? Takže hudba, prosím. Jednou král si vyjde bez kočáru, aby si vandrem prohlíd svojí říš. Uvidí věci, o níž neměl páru, všechno narubituje, všechno narubituje, ať se znať, čeho nám zamíříš. Přičeš tu nežná, hlasíš o pořádku, stovala zatím na prach zmořela, kde bylo rybník, dneska máme skládku. Všechno narubituje, všechno narubituje, jenže nikdo s ním nic nedělá. Všechno naruby, kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno naruby, to se rychle musí do pořádku dát. Dáma, po ránu zahrádaně veselo, a stará babka řípu okopává. Všechno narubituje, všechno narubituje, přesně jak by to být nemělo. Kdo mi příkaz z metky nevyrábět, a teď tu máme nouzi o tovar. Nehrána na drámu, nejsou proti drábě. Všechno narubituje, všechno narubituje, správně pracuje jen pivovar. Všechno naruby, kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno naruby, to se rychle musí do pořádku dát. Všechno narubituje, šelma se dá, co s tím počítá. Všechno bude v zimě málo marmelát. Zrušili přívoz, nejsou převozníci. Všechno narubituje, s tím se musí něco udělat.
za potleskám, že tohle tady vajíčko místo toho. A jste si všimli, my jsme tady trošku teďka problém, provovala nás tady vosa a já jsem se tak malinko zadrhl, což se omlouvám. No, já jenom takový malinký dodatek k té písni. Já si myslím, že ono i s tím původním textem, ono je to tak nadčasové, že si myslím, že jsme udělali dobře, že jsme to zařadili. A že jsme nedávali tu upravenou verzi. Ne? Takže... Tak to dáme zrovna, dobře. Ale tu husu... Stopněte malinko natáčku. Takže, připravení? Tak. Tak Andrej veze obytňákem, udělat kampaň za mě bylo líp. Uvidí věci svým usížím zrakem, všechno narubituje, všechno narubituje, realita to je špatný typ. Vedoucí funkci přijdeš po známosti, dopravní podnik řídí slepý čas, na rýbu dítek zbaven své pravosti. Všechno narubituje, všechno narubituje, ať se pravo levo podíváš. Všechno naruby, všechno naruby, kdo nic nedělá, tak stejně bere plat. Všechno naruby, všechno naruby, každý hledí jen sobě nahrabat. Jediná není, kde si chleba koupit, kdy si pletou obytňář prolinou. Všechno narubituje, místo kravnou dolů za pastvou. Vydali příkaz, tržby nedělat, pospoští rázem přišli okáři. A pak ten covid najpy pozamíral. Všechno narubituje, všechno narubituje, teďka nastává se garáži. Všechno narubit, všechno narubit, kdo má týmu tam ráží v garáži. Všechno naruby, všechno naruby, jak se chlastá po mně záráží. Výplatní pásky je nám všem do pláče, a celý paliv do nás vede jas, a elektrika je jen. Všechno narubituje, všechno narubituje, lásky utahuje každý z nás. Až přijde zima, to se podivíme, začnou nám nudle k nosu přimrzat. Plynové kotle čípak roztopíme, všechno narubituje, všechno narubituje, budem do sedu zítat i napoukat. Pěkný popis reality, no ale sami jste to chtěli. Dobří, tak. Takže my vám teda děkujeme a doufám, že za rok zas. Takže nashledanou. Trpělivost, jo, fotka, ano. Thank you.
kick over the road. Maybe the train could carry the heavy load of God. Musím říct, je opravdu teplý. Samozřejmě ten kabát. Tak já mám asi uvést další kolekci. Výborně, takže jdeme na to. Já si potom... Thank you.
košilová halenka s kalhotami tvarově inspirována klasickým hanáckým oděvem, doplněným o typickou výšivku a stuhu. Takže prosím, Livču. Děkuji Nikči a... Tak, hudba už nám jede. Jde se mi tam nahrnovat dvě děvčata. Until all the boys know makes you feel good, yeah. I know you're out of my league, but that won't scare me away, oh no. You've carried on so long, you couldn't stop if you tried, yeah. You've built your wall so high that no one could climb it. But I'm gonna try to let see beneath your beautiful lady, see beneath your puppy. Take it off now, girl. Take it off now, girl. I wanna see inside. Would you let me see beneath your beautiful?
podívám, tak děvčata k těm kabátům zvolila vhodnější obuv než já teda. Tvrzí Josefov u Jaroměře. Důraz je kladen na strukturu a výtvarný dojem objektů, ve kterém se autorka snažila zachytit atmosféru daného prostoru. Tak prosím, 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 Nikču a Verču. Následuje další model, který je nazvaný struktura. All these dreams go out, it's my land.
tell all the boys no. Makes you feel good, yeah. I know you're out of my league, but that won't scare me away, oh no. You've carried on so long, you couldn't stop it. Built your wall so high that no one could climb it. Máme tady malinkou pozornost pro naše modelky. Doufám, že zbyde na všechny, že jsem správně počítal. Jak si nám tolko dává? To musím říct, že jsi měl skvělý nápad, květina zdobí ženu. A jako poslední přichází návrhářka Sonja Bartůsková. A my děkujeme a samozřejmě tady velká pozornost. Děkujeme. Takže děkujeme jak Soni, tak samozřejmě všem modelkám, které tady předváděly tyto nádherné modely a... Samozřejmě taky modelovi! Jo! Já jsem nic nedostal!